Sledujete Fuck Up Talks. Příběh o selhání. Jak se s tím dali popravit, Takže 3, 2, Fuck Up. Vítám vás tady u dalšího Fuck Upu, který možná začne tím, že někdo projde, protože se tady teď dějou různé věci. A já tady mám hrozně milýho hosta, na kterého jsem se vlastně těšil docela dlouho, protože jsme to přesouvali, a to je Honza Adámek. Honzu Adámka znám už řadu let a kromě toho, že vím, že je to chlap, táta, manžel, majitel firmy, manažer, tak se možná dozvíme, co ještě všechno je, ale to, co je důležité, odkud ho znám já, je, že to je bývalý hoteliér, vedl hotely, i veliký hotely na Václavském náměstí, tuším, a teď má vlastní realitní firmu, kde se specializují na komerční nemovitosti, vlastně i ty hotelové nemovitosti a samozřejmě i na běžné bydlení pro lidi, jako jsem já. A mě by zajímalo dneska, co z Honzy dostaneme za fuck upy právě v oblasti, kde je. A já znovu zdůrazním, že my se tady nechceme vozit po tom, co kdo podělal a jak to bylo blbý, ale spíš vlastně vytahovat fuck upy a neúspěchy, který vám třeba zabrání, abyste je museli opakovat, protože už je udělal někdo jiný a vy si řeknete, tyjo, super, nebudu dělat stejný blbosti, řekl bych píčoviny, jako někdo, kdo je v nějaké oblasti a může vám předat právě ty fuck upy, který se můžete vyhnout. I když nedávno jsem mluvil s právě realitníma lidma, a oni říkali, hele, jsou fuck upy, který si lidi z nějakého důvodu potřebují projít, a i když jim říkáme, že tohle fakt bude fuck up, mají nějakým způsobem pud, že do něj chtějí jít, prožít si ho a nechtějí se mu vyhnout. Takže věřím tomu, že jsou nějaký fuck upy a selhání, který si prostě jakoby musíme prožít, jinak jim jakoby nevěříme nebo něco. Honzo, vítám tě tady. Děkuju, Pavle, díky za pozvání, rád jsem přišel. A první fuck up jsem si přines na košili. Jsem chvátal s obědem a mám to tam, tak teď nevím, jak to budeme schovávat. Hele, já jsem si říkal, že bych se i kvůli tobě taky třeba něčem polil, ale nakonec jsem to nestihl. Každopádně jsem chtěl dodat, to je pro tebe tady takový zajímavý místo, jsem si uvědomil, takový, teď mi umělá inteligence, když jsem napsal Genius Loci, řekla Genius Loci, to jsem měl přečíst, protože tvoje webové stránky jsou vlastně primárně tahle ta kulisa, protože vy jste tady natáčeli pro svoji firmu takovej loop, který máš na webových stránkách, takže podívejte se na janreality.cz .com, janreality.com a uvidíte tam pěknou smyčku, jak tady Honzova firma jakože pracuje, i když to je jenom nahraný, oni pracují ve skutečnosti někde jinde a lítají různě po nemovitostech. Je to tak? Je to tak. Hele, tak úplně na začátek se ptám vlastně stejně, je vlastně, co je pro ten fuck up, to selhání, jak to jako vnímáš obecně, jako hele, jak se stavíš k fuck upům a k selháním? No, to je otázka neúplně snadná pro mě, protože já mám takovou zvláštní povahu, já jsem strašně náročný sám na sebe, ale opravdu jako asi hodně náročný. Pozoruju to s reakcí okolí, když někde s někým něco řeším, když jsem se svým bratrům nedávno svěřil s nějakým mým, podle mě, selháním, tak oni si ťukali na hlavu, jestli už jsem se úplně zbláznil. Takže ta první úroveň je ta, že já, jak jsem náročný na sebe, tak mám pocit, že ty věci bych měl dělat líp a rychleji a tak. A jsem zároveň náročný na lidi v mém týmu. No, takže ty si to užívají, já věřím, že jim to vynahrazu. Ale prostě jsem jako opravdu v tomhletom, abych sám před sebou uspěl, tak to je umění. Takže já se vlastně odnaučuju tomu extrémnímu nároku na sebe sama. Kdo tě to naučil? Mít takový nároky? To je ve mně, nevím. Aha. Je to nějak výchovou, genama dohromady vším. Možná i tím, že jsem prostě se chtěl prosadit a měl jsem vždycky pocit, že abych se prosadil, tak to musí být dokonalé. Teď se odnaučuju dokonalosti. Ne, že bych dělal věci úplně bez chyb, jako v tom smyslu, ale že někdy je zbytečné hodiny pilovat něco, protože to nikdo neocení, možná já, ale jinak fakt nikdo, a můžeš to rovnou poslat, použít a klienti, nevím, rodina, přátelé jsou spokojení. No.
Jo, to někdy znám, zvlášť třeba, když připravujeme nějaké natáčení a věci a tohle a vlastně nikdy to není hotový, takový dokonalý, jak bys člověk chtěl, Přesně ale jinak tak. nezačneš, jinak prostě nezačneš. No. A taky jsem si někdy přečet v sourozeneckých konstelacích, nebo jak se jmenuje ta kniha, že vlastně je to typická vlastnost pro nejstarší. A já mám spoustu mladších bratrů, já jsem nejstarší. Kolik? 5. A máme 2 maminky, tak stejné rodiče, máme 4 bráchové jsme. Takže, a i pozoru opravdu, že u řady starších sourozenců, no nejstarších, je to, ten perfekcionismus je jako součást toho běžného života. A těžko se to odnaučuje. Zajímavý. No a když to vezmu pracovně vyloženě, tak je nějaký fuck up, který, víš, jako jsi neodpustil, že vlastně jsi neřekl, hele, to byla součást nějaký období selhání, nějaký fuck up, přes který se nedostal. Možná to třeba ještě neřekl, ale kdybys ho třeba i chtěl říct, tak to třeba někomu pomůže se mu vyhnout. Je nějaký fuck up, co třeba nikdo neví moc? Hele, takhle, já bych řekl ještě jeden osobní, jestli můžu předtím, který všichni znají, ale myslím, že je dobře si to zopakovat znova. Pojď. Já mám děti teďka v puberťáky, krásný boží puberťáky a ten fuck up je, že jsem, když byli malí, tak jsem hodně pracoval. Jsem vlastně firmu zakládal, když se narodil ten starší, tak to bylo, tuším, že v roce, kdy jsem se rozhodl, že opustím zaměstnání ředitele hotelu a budu mít svoji vlastní firmu. A věnoval jsem a mě to strašně baví, ta práce. Já to prostě miluju. Já jsem z té generace, já myslím, že ta nová generace Z a ty po ní už to zdaleka tak nemají, ale v mý generaci není výjimečný, že prostě nás strašně baví pracovat. A já jenom chci říct všem posluchačům, pokud máte malé děti, buďte radši s dětma než v té práci. Je to mnohem cennější čas a zasetí do budoucna, než to, že budete víc nebo méně pracovat. Spíš méně pracovat. To je... Takže začal podnikat v době, kdy byl malý. Ano, já jsem začal podnikat v době, kdy se narodil ten starší a pokračoval jsem samozřejmě, že se narodil pak ten mladší a nějak jsem to kombinoval s prací, ale mě ta práce tak strašně bavila, že dneska bych prostě byl opravdu mnohem víc času byl s těma dětma a méně času bych byl v práci. Dík, já mám 3 děti, takže cítím vlastně, že jako je tam potřeba měnit tu dynamiku. Já jsem naštěstí začal podnikat ještě i před dětma. Bo na druhou stranu, ty jsi dělal teda manažera hotelu. Tvoje žena je taky z hotelnictví, že jo? Je to tak. A ty že narodilo se dítě a ty jsi řekl, mám super nápadu podnikat? Tak ono to možná souvisí, jo. My jsme měli svatbu, hned po svatbě jsme otěhotněli, teda žena, já ne, vypadám jako otěhotně možná, ale to nebude to tím. A přicházely na nás takové změny, no a žena vlastně se rozhodla odejít z hotelnictví a dělat něco jiného a zároveň prostě, já jsem měl hrozně jako negativní zkušenost, když jsem kupoval svůj byt a to bylo krátce předtím, kdy ta realitka, to bylo fakt peklo. Opravdu musím říct, to byly teda vrchní nepřátelé. A já jsem si tehdy řekl, hele, nechtělo by to udělat nějakou realitní kancelář, kam by jako klienti chodili rádi, kde se o tebe postarají a ty budeš jak v bavlnce a nebudeš mít stresy s tím, že ti lžou, že ti neberou telefon, že ti nevyhovějí, že nic ve smlouvě nelze změnit a tak dále. Jo, takže to byl vlastně jaký rok? 2002-2003. Okay. Tak. No. Takže takový začátek realitních tvůj. Jakože vlastně ten impuls byl, že to bylo byl fakt na hovno. Zkušenost. To byl teda totální fuck up ze strany té kanceláře. Mimochodem v podstatě už neexistuje dneska, já se ani nedivím, jo, protože jestli tohle byl standard, tak potěž koště. Takže vlastně tyhle ty věci dohromady se smíchaly, tak to možná dneska zní jako nešikovně začít podnikat v době, že narodí dítě, ale takhle člověk vůbec nepřemýšlí. No, prostě máš chuť, jdeš do toho. A já jsem tehdy vlastně já jsem měl ještě jedno podnikání, který už záhy přestalo existovat. My jsme založili ještě jednu firmu se Sanjeevem Surim, to je majitel zátiší, takových těch restaurací a cateringu a tak dále. Jasně. Dělal jsem pro ně jednou na brigádě. Tak. A my jsme spolu založili firmu, která si chtěla pronajmout Kongresové centrum Praha, Palác kultury za starých časů. Včetně teda té kancelářské budovy, včetně hotelu Holiday Inn. No zátěží tam je, ne? Vlastně vevnitř tam bylo. Jo. To už tam bylo a je tam pořád.
a šlo o to, že vlastně ten podnik KCP, Kongresové centrum Praha, nevydělával, byl vlastně ve ztrátě a byl ve ztrátě, protože se prostě byl blbě manažovaný a on byl vlastně městem v tu dobu, nebo převážně městem Praha, částečně ministerstvem financí a byl tady nápad, že se prostě s tím něco udělá a že se tam nějaké pozemky, co tam jsou, že si koupí developer a zbytek se pronajme prostě té naší firmě. No a na tom jsme rok vyšívali, to byl vlastně začátek mého podnikání reality a tohle. A po roce jsme teda se dopracovali k tomu, že jsme udělali ten deal, právníci, obrovský tým právníků, strašně složitá budova, to je druhá největší budova v České republice. Největší je Pražský hrad a druhá na metry čtvereční, máme si 172 000 metrů čtvereční, Kongresové centrum, dneska možná víc, protože tam ještě udělali dostavbu, tak týmy právníků je smlouvy, no a bylo potřeba poslední podpis a to byl tehdejší ministr financí Kalousek a ten se rozhodl, že ne. Že prostě ne. Takže mě to stálo hodně peněz, jako opravdu hodně peněz. Sanjeeva samozřejmě taky, on měl větší díl v té firmě, takže jeho trochu víc. Stálo nás to 1,5 roku života a nedopadlo to. A to je taky fuck up svým způsobem, protože tam byla energie, čas, peníze. Na druhou stranu a my bychom fakt věděli, co s tím. No. Jako fakt, že já jsem byl prezident Pražské kongresové asociace v tu dobu, fakt jsme měli hodně dobrou představu, co s tím udělat. No a měli jsme tu smlouvu mít na 35 let. No ale pak přišel covid a to jsem si říkal, hele, ono to asi není zase tak blbý, že jsme to člověče nedostali, jo, tu smlouvu. No. To jsme, my jsme měli začít 2012, jestli se nepletu, takže hodně let před covidem, jo. Ale prostě panečku. Takže já říkám všechno, jak má být. Dneska Kongresové centrum je prosperující, vede to normální management, který sice musí samozřejmě nějaký trochu řešit politiku a politiky, ale prostě vede to Lenka Žlepková, vede to moc dobře a funguje to a prosperuje to. Není tam naplněná ta naše představa, ale proč by jaký měla být? Tehdy bylo je to pořád v rukou částečně jako města nebo státu? 2/3 vlastní ministerstvo financí, je 1/3 vlastní Praha. Praha to chce odkoupit, má to logiku. Jenom ještě jedna zajímavost tehdy, když jsme to měli převzít, tak průměrná vytíženost sálů v Kongresovém centru byla 12%. Okay. Jo, a některé sály se vlastně několik let vůbec nebyly jako otevřeny a prach se tam utíral jenom proto, kdyby náhodou. Jo. Takže my jsme se z 12% to musíme dostat prostě na 50. Ono, jak je to hodně metrů, tak to není zase taková sranda. Jo. Takže tam byl jakoby ohromný potenciál a jestli se nepletu, byli tam 4 zaměstnanci v pozici klíčník, protože všechny dveře měly fabku, ale každý měl jinou fabku. Těch generálních klíčů bylo málo, bylo 3800 klíčů. Takže byli vždycky 2 zámečníci nebo 2 klíčníci na jednu směnu. A ty se kryli proti sobě. Neuvěřte, jako rok 2010 až 12.